Ahoj, děti! Probíráme stranu 53, nadepsanou E6. A jsme u třetího cvičení. Krátké, jednoduché zadání. Počítej, tak s prvním sloupečkem asi mít problémy nebudete. U druhého sloupečku si dovolím vám jednoduše pomoci takhle šipkou. U třetího sloupečku vám pomůžu tady šipkou, ale především vám pomohu tady šipkou. No a tady to už zvládnete. Takže prosím, přerušte si video a vypočítejte. Za chvíli si potom ukážeme to řešení, nebojte. Tak fajn, slibované řešení. Tak. První sloupeček kontrolujeme příklady a výsledky. 6 plus 8 rovná se 14, 15 minus 9 rovná se 6, 5 plus 6 rovná se 11, 14 minus 7 rovná se 7. To bylo v pohodě. Tady jsem vám napovídal takhle. Takže ke kterému, nebo pardon, od kterého čísla odečteme 6, abychom dostali 9, pomůžeme si 9 plus 6 rovná se 15. A tady ke kterému číslu přidám pětku, abych dostal jedenáctku, pomůžeme si 11 minus 5 rovná se 6 a zase od kterého čísla odečteme osmičku, abychom dostali šestku, pomáháme si ze zadu 6 plus 8 rovná se 14, ke kterému číslu přidám 9, abych dostal 14, zase si pom Pomáháme odzadu. 14 minus 9 rovná se 5. Tak a tady. 6 a kolik chybí do 12? Pomůžeme si. 12 minus 6 rovná se 6. Pozor. 14 minus kolik rovná se 8? Tady si pomáhá odčítání samo. 14 minus 8 rovná se 6. 5 a kolik chybí do 13. 8, 15 minus kolik rovná se 7, také 8. Tak a jak to bylo tady? Takže tady jste nejdříve vypočítali 7 a do 14 chybí 7, 15 bez kolika je 10 bez 5, 9 a kolik chybí do 15. 6. Tak a tady to máme kolik. Ano, 12. Bez kolika rovná se 8. Bez 4. Tak všechno zkontrolováno. Máte to správně. A jestli malinko ne, doufám, že těmi nápovědami jsem vám pomohl. Tak a půjdeme do závěrečného cvičení.